Tak děkuji, pane místopředsedo. Vážení členové vlády, pane ministře, to je tak důležitá materie, že jsem úplně překvapen, abych se přiznal, že jsem hned první na řadě, že není žádné přednostní právo a nikdo nevystoupil. Já nevím, jestli kolegové vlastně vědí, o čem tady za chvilku budeme hlasovat. Jestli si to uvědomují, tenhle ten tisk 474, který měl mít ambice být částečně jakousi, řekněme, kvázi nebo části penzijní reformy, protože on mění něco, co tady funguje v některých momentech v lepší, to musím jako říct, ale v některých momentech jsou tam věci, s kterými já zásadně tedy, bych řekl, bytostně nesouhlasím. Je to docela zásadní tisk. Jsem rád, že tady pan ministr financí je. Přihlášení jsou tam jenom tři poslanci. To mě překvapuje. Ale dobře, pojďme nejdřív k tomu procesu, co vlastně my projednáváme. Já bych to rozdělil a už se méně budu vracet k těm pozměňovacím návrhům, spíš tomu principu. My vlastně na jedné straně, řekněme, zvyšujeme atraktivitu stávajícího penzíka, to je to doplňkové penzijní spoření, a měníme tam některá pravidla, k tomu se dostanu. Potom tam zařazujeme novou věc, to je ten DIP, dlouhodobý investiční produkt. A pak jsou tam některé věci, které já nazývám obsahovými přílepky, aby mě to nikdo neopravoval. Možná to není přílepek de jure, ale obsahový přílepek to je, a to je změna zákona o spotřebitelském úvěru a vlastně znovu obnovení poplatku za předčasně splacenou hypotéku. No, a teďka ta procedura, která tady se projednávala, tak nezlobte se na mě, já jsem si tam všiml několika momentů, kde už od teďka vládní koalice nebude smět a moci říkat, že naslouchá opozici a že naše expertní stanoviska, odborná stanoviska, pozměňovací návrhy, že vyslyší. Proč? Mám úplně konkrétní důkazy. Já jsem na začátku, a vy to víte, že to je jedno z nejčastějších mých výtek tady vůči vám, že používáte často princip retroaktivity, tak já jsem na to upozorňoval v tomhle zákoně ve dvou momentech. První je u toho poplatku za předčasně splacenou hypotéku, že se to týká i těch smluv, kde to má ten člověk zafixováno. Druhý je u toho změna podmínek pro seniory, kteří pobírají důchod, že nově nebudou dostávat ten státní příspěvek, když mají to penzíko. Ministerstvo financí tohleto neslyšelo. Neslyšelo, nevědělo. Načež ale ten tlak se vytvořil takový, že tam je potom pozměňovací návrh kolegy Vojtěcha Munzara, který tu jednu retroaktivitu ruší. A ministerstvo financí najednou dává pozitivní stanovisko. Já jsem za to rád, říkám dopředu. Jenom nevím, proč to musí vždycky dát koaliční poslanec, aby to bylo pozitivní stanovisko, proč na to nemůže upozornit opoziční. Že ta věc je úplně stejná, tak se na to podívejte. Podívejte se na to od prvního čtení. Mě to zlobí, protože pak opravdu buď se neposloucháme, anebo fakt platí ta teze, a to teďka z toho jako se nedostanete. Že vy řeknete, opozice nic nenabízí, my bychom rádi slyšeli vaše návrhy. My tady něco nabízíme, vy to neslyšíte stejně a pak to slyšíte teprve v momentě, kdy to udělá váš koaliční kolega. Tak to je první poznámka. Druhá je, a to by mě teda opravdu zajímalo od pana ministra, jakým způsobem mi tohleto vysvětlí. V tom systému jsou v zásadě dva téměř totožné návrhy, které vyřazují tuhletu část toho zákona. Vyřazují tu pasáž týkající se zákona o spotřebitelském úvěru. Je to můj návrh a je to i návrh kolegy Jakuba Michálka. Mě by docela zajímalo, jak je možné, že u toho mého návrhu je negativní stanovisko u kolegy Jakuba Michálka neutrální.
Přitom jsou to úplně totožné návrhy. Nebo téměř totožné. Jo. To mně přijde teda opravdu jako pro mě nepochopitelné. Stejně tak nepochopitelné pro mě je, že jsou tam dva principy retroaktivity. Ten jeden se řeší, já jsem za to rád, a získal podporu rozpočtového výboru, i my jsme pro to hlasovali, a ten druhý se tam ponechává. Já jsem se na to opakovaně ptal a tenkrát pan náměstek ministra nebo ředitel odboru, teďka nevím, odpověděl, že jsou to různé druhy retroaktivity. No já s tím teda zásadně jako nesouhlasím. V momentě, kdy někdo podepisuje smlouvu a má nějaká očekávání, v tomhle tom případě důchodce, senior, a uzavře si to penzíko a má tam ten příspěvek, tak se má ten příspěvek nechat dojet a tohle to nové pravidlo, je to politické rozhodnutí, to já akceptuji, tak se má týkat až nových smluv, případně se má nechat dojet ta lhůta těch pěti let, minimálně pěti let. Například. Ale za mě není možné prostě jako tady schválit 15. listopadu, kdo ví, kdy to bude v Senátu, kdy to podepíše prezident, aby platilo nějaké pravidlo od 1.1. To je prostě nepřímá retroaktivita par excellence. Ale jak říkám, tady ta absurdita je na druhou, protože tady ty retroaktivity jsou dvě. Jedna se řeší pozměňovacím návrhem a ta druhá se tam ponechává. Já tomu fakt jako nerozumím. Notabene tomu nerozumím dvojnásob, když se to týká opravdu věcí, jako je penzijní připojištění nebo doplňkové penzijní spoření, což jsou věci, které jdou nad rámec tohohle volebního období. To je podobné jako u toho stavebního spoření. Vy vidíte, že já vás nepřekvapuju, já vám tady neříkám na každé schůzi něco jiného. Já říkám furt to samé, abyste to respektovali. Současná koalice, budoucí opozice, současná opozice, budoucí koalice, takhle to je. U těch věcí, u těch finančních produktů, které jdou nad rámec jednoho volebního období, by měla být aspoň elementární dohoda mezi koalicí a opozicí. To tady není. Jo, nerozumím tomu. Takže já tam mám pozměňovací návrh ve dvou variantách, který tuto jednu úplně zruší, tuto vaší vládní změnu, pokud jde o to zrušení toho státního příspěvku pro lidi pobírající důchod, a u druhého ruší tu retroaktivitu, aspoň. Takže vlastně je to na stejné úrovni jako návrh Vojtěcha Munzara u toho poplatku za předčasně splacenou hypotéku. Takže tolik jakoby k těm věcem, kterým já nerozumím a kde opravdu je ten dvojí metr ministerstva financí, možná ministra financí, nevím, do jaké míry měl nad tím kontrolu, že když na to upozorní opoziční poslanec, tak nic, jede se dál, když se potom ten tlak jakoby vytvoří takový, že už začínají si stěžovat i koaliční poslanci, pak se vytvoří pozměňovací návrh, tak je najednou pozitivní stanovisko na tutéž věc, na kterou já jsem tady upozorňoval už dřív. Stejně tak, jako nerozumím tomu těm stanoviskům, kde Ausgerek ne na všechny pozměňovací návrhy z naší dílny je negativní stanovisko. Ale u pozměňovacího návrhu, který je v zásadě totožný, najednou dává ministerstvo neutrální, aby nenaštval svého koaličního partnera. Nevím. Prostě nebude platit, a já vám to tady budu připomínat, nebude platit ta teze, že vy nás nasloucháte. Já měl opravdu dobrou vůli v těch věcech, kterým se odborně věnuji nějakou dobu, jak u toho stavebního spoření, u toho daňového balíčku, tak v této chvíli tam dát nějaké změny, které mají smysl, které jsou prospotřebitelské a které zároveň budou, řekněme, dlouhodobějšího charakteru. Nikde nebude hrozit, že nová vláda to zase vrátí zpátky, protože vy to prostě zválcujete. Bohužel k tomu nedošlo. Já jsem rád, že aspoň je tam další pozměňovací návrh Vojtěcha Munzara, který snižuje ten poplatek z těch 2% na 1%. A zároveň tam je ještě ta vlastně možnost, že ten poplatek jakoby nabývá podle toho, jak člověk je daleko od konce fixace. To vítám.
to vítám, je to po nějaké debatě na podvýboru pro bankovnictví, ale zase říkám, je to věc, která by se vůbec v tomhletom zákoně řešit za mě neměla. Zvláště v momentě, jestli se tady schválí konec té retroaktivity a vypadá, že na tom je shoda napříč, tak v té chvíli není ani žádný spěch, takže evidentně ta původní teze, pojďme to stihnout rychle a pojďme to nalepit na tuhletu nesouvisející věc, aby jsme zachytili příští rok, tak není nutností. Není to tou prioritou, protože ta retroaktivita vlastně říká v překladu, to je pro spotřebitele, že ten poplatek za předčasně splacenou hypotéku, pokud tam zůstane, tak budou platit nově ti, kterým až skončí ta fixace. Ze všichni ti, co mají teďka fixaci, tak těch se ta změna netýká. Týká se to až těch smluv, kde bude nová fixace, ať už u stávající banky nebo někde jinde. Teprve ti, když budou migrovat před koncem fixace své, té nové, tak budou platit takovýto poplatek. Takže v tomhle tom, ať bych nebyl jenom kritický, tak jsem rád, že tam aspoň něco takového je. Nicméně, jak říkám, za mě tahle ta pasáž tam vůbec nepatří. No a teďka k těm jednotlivým věcem. Já to vemu stručněji, než jsem původně asi myslel. Jsou tam pozměňovací návrhy k tomu stávajícím penzijním produktům a tam já bych poprosil o podporu poslaneckou sněmovnu a to je právě to, abyste konzistentně, když podpoříme pozměňovací návrh Vojtěcha Munzara, který podpoříme i my, který ruší tu retroaktivitu u tohle poplatku, tak abyste totéž udělali u mého pozměňovacího návrhu, který ruší tu retroaktivitu u zrušení státního příspěvku pro penzisty. Tak si to politicky rozhodněte, prohlasujte, že to zrušíte, je to nějaké rozhodnutí, ale až od nových smluv. Za mě neplatí teze, kterou jsem slyšel na rozpočtovém výboru, že státní příspěvek anebo odpočet z daní, že jsou dvě úplně rozdílné věci. A že v té chvíli ten stát u jednoho může přistupovat k tomu, řekněme, aktivněji, včetně nějaké nepřímé retroaktivity, u druhého ne. Ne. Obojí za mě jsou peníze daňových poplatníků, obojí za mě je nějaká participace státu. Jestli to je formou přímého příspěvku, jako u stavebka nebo u tu penzíka, anebo to, že mám možnost si to odečíst z daní, tak je za mě to tež. Čímž se dostávám k tomu DIPu, to je ten dlouhodobý investiční produkt. A já tady dopředu říkám a varuju a říkám to na mikrofon. A budu rád, když to tady obhájíte, že to takhle není. Aby se pak jste se do budoucna nevymlouvali, že jste to nevěděli, nebo že jste to říkali někde na chodbě a tak dále. V momentě, kdy my tam nepřijmeme aspoň takové ty věci, jako je zastropování akviziční provize u toho DIPu a podobné omezení, tak za mě může hrozit, neříkám, že to tak bude, ale může hrozit, že se bude opakovat princip IŽP, investiční životní pojištění. Kdo se v tom trochu vyznal, tak ví, že investiční životní pojištění tady takhle frčelo mezi lidmi, bylo nějakých 10 milionů smluv, protáčely se vždycky po 5 letech právě kvůli výši provize. Takže finanční poradci to nabízeli klientům, nikoliv proto, jestli to potřebují nebo ne, ale to tam prostě sekali, to tam jako Baťa cvičky. Bez ohledu na to, jestli to je živitel rodiny, manželka, dítě, kterému bylo těsně 18 let a podobně. Tyhle ty příběhy mám jich spoustu. Všichni měli IŽP. Až to tak daleko, že zasáhla Česká národní banka a dokonce zasáhla i poslanecká sněmovna, která tehdy tu provizi rozprostřela na prvních 5 let. To má, že se nevyplácí najednou. Protože když se vyplatila najednou, tak za 5 let zase přišel ten poradce a řekl, že má lepší produkt. A znova to tomu se říká protáčení těch smluv. V této chvíli, a to jste asi viděli i v médiích, běží celá řada soudních sporů kolem IŽP, kde soudy konstatují neplatnost často těch smluv.
jsou tam skryté poplatky, jsou tam ty provize a podobně. A víte, co se stane, když budou ty smlouvy neplatné? Teoreticky po těch klientech se může chtít, aby vrátili to, co ušetřili na daních, zpátky. To není vůbec žádná sranda. Měla by se k tomu sejít nějaká pracovní skupina, ministerstvo financí, Česká národní banka a podobně. A já se obávám v momentě, kdy my tady přijdeme s produktem, který vedle penzíka, kde to akviziční provize je zastropovaná, tak tu provizi mít zastropovanou nebude, tak to magnetizuje to, že se takový produkt ze strany finančních poradců, a to dokonce z toho ani neobvinuji ty finanční instituce, ale ty finanční poradce, takže to prostě budou primárně a prioritně nabízet těm spotřebitelům. Ne, že by to ten spotřebitel potřeboval, ale proč tam není zastropovaná provize. My už jsme si přece tohle jednou zažili. A já poprosím tedy o to, aby tento pozměňovací návrh byl tudíž přijat, protože tam je také v tom systému, aby tohle to nenastalo. Jestli chcete důkaz toho, že my tady jsme od začátku kritizovali, že ten DIP, dlouhodobý investiční produkt, je příliš, jako já bych to řekl, jakoby bezbraný nebo bez pravidel, na rozdíl od těch ostatních produktů na penze, tak důkazem je další pozměňovací návrh v systému kolegy Vojtěcha Munzara, který to zpřísňuje. Takže zase neplatí teze, že my jsme něco kritizovali, ono tak není a vy si to jedete. Vy jste to tam cítili, že tam fakt jakoby to není úplně jako v pořádku. Takže tam jsou pozměňovací, to už je třetí kolegy Vojtěcha Munzara, který to zpřísňuje, co všechno v tom DIPu být může, nemůže. On je po mně přihlášen, předpokládám, že to představí všechny ty své pozměňovací návrhy. Takže tady vidíte, že vlastně tenhle ten vládní návrh se tady dodělával v poslanecké sněmovně, ale jak říkám, bohužel hrozně jakoby jednostranně. My na něco upozorňujeme, vy to neslyšíte, ale pak, když na to upozorňují i koaliční poslanci, tak to teda jakoby dáte tomu zelenou. Ale oni vycházejí v zásadě z toho, že ta kritika je úplně stejná. Ta kritika je v tomhle tomu úplně stejná. Notabene, já se bojím ještě jednoho momentu, a to už jsme teďka opravdu jako ve velkém detailu. Já se bojím toho, že tak, jak teďka se řeší ty spory kolem investičního životního pojištění, které vy víte, že já konzistentně jsem navrhoval, aby vypadla tato možnost z odpočtu z daní. Že dneska to lze odečíst. Dneska si můžete odečíst do výše 24 tisíc, že jo, penzíko a IŽP. Tak já jsem řekl, aby to z toho vypadlo. Protože když ten stát tohleto podporuje, tak je to přesně pro ty finanční poradce ten otvírač dveří. Kdo se tomu trochu věnoval, tak ví, že mám pravdu. Že když někam zazvoníte a řekne, já mám pro vás produkt, a on je fakt dobrý, mě nemusíte věřit, ale když stát vám umožní si to odečíst daní, tak to asi nebude blbost. Tak to je jasný, že vám každý otevře ty dveře. A v té chvíli vám otevře i tu peněženku. A já jsem říkal, dejme tam produkty, které mají pro toho spotřebitele smysl, ne které jsou kontroverzní, kde jsou nějaké soudní spory. To tam bohužel tedy zůstalo. To bylo i v minulém velmi období, musím říct. A já jsem v tomhle konzistentní. Já se jenom obávám, že když teďka my tady schválíme tohleto, včetně toho DIPu, takže může to znamenat, že ty pojišťovny mohou začít oslovovat ty klienty a spotřebitele, aby aktualizovali svoje smlouvy a zasáhne to do těch teďka běžících sporů kolem toho IŽP. To prostě zasáhnout může a ti lidé opravdu nevědí, proč mají třeba podepsat novou smlouvu nebo aktuální verzi. Oni uslyší a ví, že my tady probíráme novelu zákona související s rozvojem finančních trhů, že jsou tam nějaké finanční produkty. Oni nevědí ten přesný obsah. A já prostě mám z toho obavy, že kromě toho, že tedy tady vznikne IŽP 2, tak tady vlastně to může mít vliv i na to IŽP 1. A že se budou zpětně jaksi legitimizovat některé věci. Takže dámy a pánové, za mě
Fakt by bylo dobré, aby se vládní většina v tomhle tom chovala fér. Tady to není o politice koalice versus opozice z mé strany a z naší strany. Je to o odborném posouzení a upozornění na některé aspekty, které vy neslyšíte. A já dopředu bych potom poprosil, aby po hlasování, poprosím naší paní předsedkyni, aby po hlasování o pozměňovacích návrzích, které si potom teda schválíme nějakou proceduru, tak aby potom hlasování před závěrečným hlasování o zákonu jako celku, aby jsme si vzali na klub hnutí ANO pauzu, aby jsme se rozhodli, jakým způsobem se k tomu postavíme. Pane poslanče, o přestávku každopádně musí požádat předsedkyně klubu. Já vím. Jo, dobře. Já vím, já jsem říkal, že to říkám paní předsedkyni. Prosím, pokračujte. Tak. Já vím. Tak. Takže teď mi pan předsedající vzal vítr, takže já pak, když tak přihlásím, já mám pocit, že ten základní přístup a základní vlastně parametry a stížnosti na to, jakým způsobem vy jste se teďka popasovali zatím, uvidíme, jak to dopadne, jak s tou retroaktivitou, tak se stanovisky ministerstva, tak jsem zatím sdělil a když tak budu potom reagovat na proběhlou, koukám, že relativně stručnou rozpravu. Já vám zatím pro tuto chvíli děkuju za pozornost. Já vám děkuji. Je zde jedna faktická poznámka. Děkuji. No já to mám víc, ale tak začnu odzadu, abych nezapomněl na svého ctěného kolegu z podvýboru. No, kdyby tato teze platila, tak už by dneska se ty banky v těch úrokových sazbách lišily ty, které ten poplatek dávaly docela jako drsný, a až se to řešilo před ČNB, a ty, které ten poplatek byl skutečně ve výši administrativního poplatku 1000 korun, 1500 a podobně. A to se nestalo. I o tom jsme mluvili na tom podvýboru. Jinými slovy, ta situace teďka tady je, tím se to sjednotí, tímhle s tím, tomu já jako rozumím, ale už teďka se ty banky liší v tom přístupu k těm spotřebitelům a není to zohledněno v tom, že by automaticky, kdo má dneska ten poplatek v řádu 10 000, tak by měl automaticky nižší úrokovou sazbu, než ten, kdo měl ten poplatek a ctil výklad ČNB. To tak je. To znamená, že v té chvíli ta teze neplatí. A tady musím říct to, co říkal Jakub Michálek, že ty banky se v tom umí velmi flexibilně pohybovat, tak, jak se jim to hodí. To je potřeba prostě říct, což důkazem je ten windfall tax, protože banky trhaly jeden zisk za druhým, jeden rekord za druhým ve vztahu k zisku, a když mají platit windfall tax, tak jsme někde, nevím kde teďka, na desetině toho plánu, ani toho možná ne, toho, co se předpokládal. To znamená, že podle mě flexibilně se budou chovat i k tomuhle, když už jsme u toho. Jinak ještě na kolegu Michálka prostřednictvím pana místopředsedy, no, on je taky rozdíl, kdy s tím takovýmhle návrhem přijdete a k čemu. Když se k tomu přišlo v momentě, kdy byly úrokové sazby kolem 2-3%, tak z toho nečněl ten kalkul, než v momentě, kdy ty úrokové sazby jsou 6, je předpoklad, že to půjde dolů, a ční z toho ten kalkul. Rychle to tam schvalte, připojte to k čemukoliv, abyste to rychle schválili, protože potřebujeme zohlednit příští rok. Jo? Takže i to je potřeba vidět. Děkuji. Tak děkuji. Já musím reagovat na svého ctěného kolegu Vojtěcha Munzara. On mě asi neposlouchal předtím, protože si připravoval ten svůj výstup, tak člověk, když si něco připravuje, pak neposlouchá toho, kdo mluví předtím. Já jsem to jasně říkal. Za prvé, ten můj pozměňovací návrh byl pozměňovací návrh k pozměňovacímu návrhu mého kolegy, který už tady není, kolegy Řehounka, jestli si dobře vzpomínám. Za prvé. Za druhé, ta konstrukce toho byla jiná, toho poplatku, měla horní limit a tak dále. A především, jak jsem řekl, jde tam o princip, a to víte, že já jsem ten princip nespochybnil, aby to nenazval poplatkem, já jsem to nazval, řekněme, takovou prevencí před spekulativní migrací před koncem fixace v době poklesu. Ale proto ten můj pozměňovací návrh dával smysl, protože naopak se blížila doba růstu úrokových sazeb. Takže úplně opačně, jinými slovy, šlo o princip. A ten princip je v pořádku. Naproti tomu v této chvíli se dá očekávat pokles úrokových sazeb, což je výhodné pro spotřebitele.
Takže teď z toho není princip, ale kalkul. V tom je ten podstatný rozdíl, to za prvé. Jestli to chápeme, když ne, tak já se přihlásím znovu, abych měl víc než 2 minuty, abych to vysvětlil kolegům. Jaký je v tom rozdíl z pohledu spotřebitele? Samozřejmě z pohledu banky je to zrcadlově opačně. No a teďka, pokud jde o tu konzistentnost, tak to mi přijde úplně úsměvné. Tak znovu, já jsem to i na začátku říkal a varoval před tou retroaktivitou. Ministerstvo financí a vládní většina mlčela, neviděla, neslyšela. Potom tady kolega Munzar přišel s tou řešením té retroaktivity, já mu za to děkuju, a najednou je souhlas. Tak když už mi tady budete vracet 4 roky starý pozměňovací návrh, který jsem vysvětlil, tak držte konzistentnost aspoň sami u sebe. Proč mi teda říkáte, že ta retroaktivita nepřímá je přípustná a pak má kolega Vojtěch Munzar pozitivní stanovisko této vládní většiny? Takže tam jste nedodrželi konzistentnost ani v rámci týdnů a mě tady budete zkoušet ze 4 roky starého pozměňovacího návrhu. Já vám děkuji. No, děkuji. Paní místopředsedkyně, já si dovoluji reagovat na kolegu Hase, kterou si jinak vážím, ale on tady řekl několik věcí, které takové nejsou, takže ten, koho to nezajímá, tak jestli, aby tady byl klid, tak může jít ven, protože já to vemu trochu obšírněji, aby tady nezůstalo ve vzduchu něco, co tak není. A vemu to tak systematicky, jak jsem si to psal. Pozměňovací návrh, ten můj opakující se. Kolegové, na vás je hrozně vidět, tak vy si vždycky z toho vyzobáváte jenom to, co se vám hodí. No, vy totiž tam neřeknete, že součástí toho byly i ty věci, které jste okopírovali, které jsou dobrý, které rozšiřují ty okruhy těch životních situací, u kterých se ten poplatek neplatí. To je ten rozvod, to je to majetkové vypořádání a prodej nemovitosti. Jsem rád, že kolega Munzera kýve, je to tak. No a když už teda to takhle citujete, tak tam dejte i tyhle, řekněme, pozitivnější momenty. To je jako jedna poznámka. A vy to jako úplně záměrně vynecháváte, abyste si připnuli. My jsme rozšířili okruh těch možností, u kterých ten poplatek se neplatí. Jedna poznámka. Druhá. Účelně vynaložené náklady. Ale tak prosím, ta úroková ztráta nejsou účelně vynaložené náklady. To tak prostě není. Kdyby byl pan kolega na našem podvýboru, slyšel by to od zástupců ČNB, finančního arbitra a podobně. Prostě to tak není. Můžete to pojmenovat jinak, ale není to účelně vynaložený náklad. Prostě to tak není. To je jednoznačně. A teďka ta nejzásadnější věc. Mě na to přivedl kolega Haas. To se trochu střelil do vlastní nohy, já se omlouvám. On tady mluvil o dodržování smluv. Smlouvy mají být plněny. Já s ním souhlasím a také jsem řekl, že principiálně s preventivním poplatkem, který má zabránit právě jakoby preventivně spekulativní migraci, že s ním problém nemám. Také proto tady jsem měl ten pozměňovací návrh v roce 2021, rozdíl od vás, já jsem konzistentní. Ale vy nejste, protože pokud se mají dodržovat smlouvy, tak nemůžete tady opakovaně dávat retroaktivní opatření. Vy ty smlouvy nedodržujete. Tady má někdo smlouvu, hypotéku, má fixaci za stávajících pravidel a kdyby tam nebyl ten pozměňovací návrh kolegy Munzara, tak vy to retroaktivně změníte. Vy nedodržíte smlouvy. Tady má penzista právo na příspěvek od státu ke svému doplňkovému penzijnímu spoření a vy mu ho berete u stávající smlouvy, ne u nové, u stávající. Takže je to možná nepřímá retroaktivita, ale vy nedodržujete smlouvu. Vy jste tady před měsícem schválili stavební spoření a snížení poplatku příspěvku státu z 2000 na 1000. Ale i u stávajících smluv dokonce tam, kde je ta 6letá vázací doba. Takže ten spotřebitel nemůže říct, fajn, stát mi změnil jednostranně podmínky, já odcházím. Ne, protože by přišel o všechny ty státní příspěvky za ty předchozí roky. On tam musí setrvat. Takže vy jako stát jste jednostranně změnili podmínky. Vy mi tady říkáte, smlouvy se musí dodržovat, smlouvy mají být plněny. Ale vy jako stát, vy jako vládní koalice tady opakovaně navrhujete retroaktivní opatření, kde ty smlouvy nedodržujete vůči spotřebitelům. To tak je. Tak mi tady prosím tímhle tím neargumentujte, když za 5 minut budete hlasovat pro retroaktivní opatření. Tak to je
tahle ta věc. Já se omlouvám, že jsem se rozčílil, já jsem nevěřil svým uším, že někdo z koalice bude říkat, že smlouvy mají být dodrženy a v 13 hodin 10 minut tady bude hlasovat. Já jsem pro retroaktivní opatření, my smlouvy jako stát vůči spotřebitelům dodržovat nemusíme. Další poznámka. Konzistentnost. Tady kolega Haas opakovaně, asi mě neposlouchal, cituje z toho mého pozměňovacího návrhu. Já se za něj nestydím, konec konců ministerstvo financí část toho převzalo z té důvodové zprávy, jak jsem pochopil i ty věci. Ale já vám opakovaně říkám, byla jiná doba a mně jde o princip. Chápete rozdílu, že můžete jeden návrh mít a hájit to principem a druhý návrh, který v momentě, kdy úrokové sazby jsou kolem 6% a je velký předpoklad díky zpomalení inflace, že ČNB bude snižovat úrokové sazby, takže budou klesat i úrokové sazby i u hypoték, tak se najednou z principu stává prach obyčejný kalkul a proto se to musí přilepit k něčemu, co je tomu podobné. Takže i ten samý jeden návrh v různém období prostě je různý. Já nevím, že to musím vysvětlovat zrovna kolegovi z ODS, který ještě v lednu říkal, že nebudete zvyšovat daně. Jak můžete přijít na mikrofon? Nezlobte se na mě, já se Karla Haase jako vážím, ale jak může přijít na mikrofon a začít mě tady peskovat vzhledem konzistentnosti k mému pozměňovacímu návrhu, který je 2,5-3 roky starý a sám být nekonzistentní s tím, co řekl váš premiér ve vztahu k daním v letošním roce. Takže vy můžete být nekonzistentní na úrovni týdne i měsíce, ale mě tady budete honit za 3 roky starý pozměňovací návrh, který já ale hájím. Já se k němu hlásím. Takže až budete konzistentní vy, tak máte potom právo upozorňovat na 3 roky staré věci mě, protože vy nejste... Dobře, tak říkáte daně ne, tak váš ministr kultury říká, že se nebudou zvyšovat koncesionářské poplatky před rokem a teď je navrhujete zvyšovat. To je rok stará věc, tak mi řekněte, co se mezi tím změnilo. Já jsem vám to vysvětlil u toho pozměňováku, co se změnilo. Poslední poznámka. Omlouvám se. Já už bych nevystupoval, kolegové, jo? Ale kdyby kolega Karel Haas tady tohle to neřekl. Obsahový přílepek. On tady zpochybnil, že to není přílepek. Já jsem taky neřekl, že to je přílepek de jure. Já jsem taky vždycky řekl, podívejte se do stenozáznamu, já si na to mám pozor. Obsahový přílepek. Obsahový přílepek. My tady řešíme věci, které se týkají penzijních produktů, penzijních fondů. Někdo to dokonce nazval, že to je součástí té penzijní reformy. Jsou další změnou, přijde údajně ministr Jurečka. Jo? A máme druhý pilíř, třetí pilíř, jo, a tak dále, nebo třetí pilíř, chcete přijít s nějakým druhým pilířem a tak dále. První pilíř se upravil. A jak souvisí s třetím pilířem hypotéky? No nijak. No samozřejmě, že nijak. A proto z toho ční ten kalkul. A proto je to třeba odlišit. Proč neotevřete zákon o spotřebitelském úvěru? Proč některé věci v poslanecké sněmovně trvají tak dlouho? Chcete příklad? Já vám řeknu. Hromadné žaloby. Hromadné žaloby. Hromadné žaloby jsou tady rok a půl zaparkované. Buď tady, nebo na ministerstvu spravedlnosti. To trvá dlouho. Ale proč najednou s tím takhle spěcháte, že to dáváte sem? Proč? To se normálně občané samozřejmě ptají, on to pak vyvolává dojem, že v momentě, kdy to tady je ve vztahu k bankám, tak to spěchá. Tak proč to nenavrhnete jako poslaneckou novelu, poslaneckou iniciativu, která je rychlejší než vládní návrh? Novela zákona o spotřebitelském úvěru, změníme tam ty věci, já se na tom rád budu podílet. Proč to dáváte k něčemu, s čím to vůbec nesouvisí? Takže obsahový přílepek to je. To se na mě jako nezlobte, jo? To, že de jure, to jako taky nikdo nebude dávat k soudu, to tady prohlasujte si to, ale obsahový přílepek to jednoznačně je, mohlo se to projet zvlášť, to vy nechcete, to, co se vám nehodí, tady 2 roky takhle šbrdláme, jsme na místě, furt to tady není. O konec konců o insolvenčním zákonu mluvila moje kolegyně Helena Válková. To, co spěchá, tak se jako připálí k něčemu, s čím to nesouvisí. My to logicky kritizujeme, byť nekritizujeme ten princip, abyste mi tady furt se to neopakovali na ten mikrofon. Takže tolik asi
tolik asi k těm poznámkám na kolegu Haase. Za mě nejdůležitější je zdůraznit to dodržování smluv. Jestli vám na tom tak hrozně záleží, a já s tím principem souhlasím, že když je fixace, že to dodrží obě dvě strany, banka i ten klient, jo? Já jsem sem nepřijel na tříkolce, já jako rozumím, o čem tady kolega mluví, tak to dodržujte i vy ve vztahu stát, spotřebitel, závazek státu, spotřebitel. A to se podíváme za chvilku na, jak se postaví zrovna Karel Haas k mému pozměňovacímu návrhu, který ruší tu nepřímou retroaktivitu, protože pro tu jednu hlasovat budeme všichni, pro tu druhou, to znamená, že seberete státní příspěvek lidem, kteří pobírají důchod a zároveň mají penzijní doplňkové spoření. A vy jim to vemete už i u stávajících smluv. To znamená, že slovy Karla Haase, stát nedodrží tu svoji část té smlouvy, nedodrží to svoje plnění a takhle vlastně s nepřímou retroaktivitou opakovaně tady vlastně změní ta pravidla uprostřed hry. Takže já se pak budu dívat, jak kolega Haas bude hlasovat. Děkuju. Taky děkuju.